Voda, moře, oceány. Už 21. ročník filmového festivalu zaměřeného na oceánské hlubiny a jejich obyvatele startuje právě dnes. Návštěvníci na něj mohou vyrazit do Hluboké nad Vltavou a Českých Budějovic. A kdo jiný by nás na něj měl teď aktuálně pozvat než jeho prezident, režisér a dokumentarista Steve Lichtach. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobrý den, děkujeme, že jste dorazil sem za námi, i když vstávání vás bolí, jak jsem pochopil. Vstávání bolí každýho v tomhle počasí. My jsme taky s tím festivalem spustili tu vodu, takže ono teď je všude voda, prší, ale... No, takže za to vlastně můžete vy, za to no, samozřejmě, přesně. Kdo jiný. O to lepší vyrazit na festival třeba do kina. My jsme na úvod řekli, že vlastně festival Voda, moře, oceány je festivalem filmovým, ale já předpokládám, že ono to asi nebude jen o promítání filmu, protože ten program je velice pestý. Co byste vy rád vypíchl? No, já bych především rád vypíchl to, že vlastně to, byť je to filmový festival, tak samozřejmě ten festival není zaměřený jenom o to, aby se lidi podívali na krásné filmy, nebo, ale máme tam hromadu odborných přednášejících. Bude potřeba o té vodě vědět daleko víc, než jenom to, že si tady ponoříme do hlubin, protože voda je fenomén, který všichni potřebujeme, voda je náš problém, voda je budoucnost vlastně nás všech. Voda je vlastně fenomén naší planety a to je, těch témat je tolik a ten festival se snaží opravdu pokrýt to široký spektrum, to všechno, co bychom my a hlavně především naše další generace měli vědět. A co se tentokrát návštěvníci dozví o životu v oceánu? Přeci jen má ten letošní 21. ročník nějaké to ústřední téma? No, ústřední téma, proto jsme ho dali taky do záhlavy vlastně voda, moře, oceány, budoucnost. Zaměřujeme se především na znečištění oceánu, protože to je opravdu velký problém v oceánech. Tam jsou plovoucí ostrovy plastů a samozřejmě jsou organizace už dneska, které se zaměřují pouze na čištění oceánu, ale je to, to jsou monstrózní ostrovy velikosti, já nevím, Německa nebo dvou Německ. A je to obrovský plochy, které my normální smrtelníci si vlastně vůbec neumíme představit. Jo? Takže a naše vlastně odborná část vlastně řeší vlastně, jak to s těma plastama je, co bude, co nebude. To je jenom problém A, problém B, oteplování oceánu, vymírání mořských druhů, celá ta fauna, flora mořská, to bychom tady mohli být opravdu dvě hodiny a povídat si o tom, ale zkrátka Voda, moře, oceány je festival jako takovej, prostě se snaží opravdu dát těm lidem nejen tu krásnou zábavu a to, tu lásku k těm oceánům, ale také trošičku ty odbornosti. Já navážu na to téma znečištění. Já se na to chtěl ptát, protože oni existují, nebo existují různé projekty, které s tím bojují, třeba Bojanslat, ten přišel s tím projektem The Ocean Cleanup, který vlastně má za cíl bojovat právě s tou velkou pacifickou odpadkovou skvrnou. Jak se na to vidíváte? Je to boj, který podle vás bude vítězný? Určitě, já tomu věřím. Bojanslat je prostě, to je velký příběh, protože to byl vlastně malej cucák, který ho jenom tak jako někde, když byl nadovolený, tak mu došlo, že jak je to možný, že všude plavou PET flašky a různý pytlíky plastový. A přišel prostě s řešením, který není samozřejmě jednoduchý, ale nicméně se mu ten celý projekt, ta celá idea, protože nápadů máme všichni hromadu, že, ale jako přerodit nápad v nějakou realizaci už není tak jednoduchý. Bojanovi se to daří, je to dneska obrovská společnost, jo, ten Ocean Cleanup a taky teda letos vlastně cenu Crystal Planet, kterou každoročně předáváme, tak právě dostává Bojanslat. My mu všichni držíme palce, ale... To je cena u vás na festivalu předávána? U nás na festivalu letos bude Bojanslat dostávat cenu. Dorazí osobně? Nevíme, to ještě nevíme. A bylo by to hezké. Nejsme si jistí, stále produkce s ním komunikuje, ale uvidíme, jestli se mu to podaří, protože je zvaný vlastně po celém světě různý konference a... Ale že zrovna letos teda zrovna Bojansla dostává cenu. No. Je to jeden z projektů, který si myslím, že jsou úspěšný. Když se takto věnujete tématu znečištění oceánu, občas jsou některé cesty, může se do nich někdo zapojit, nelákalo by vás to vyzkoušet? Víte co, mě je kolik je.
Já mám tolik projektů, já současně pracuji na 3 filmech. Furt někde jsem okolo té planety, furt se taky posunuju. Mě by lákalo tolik věcí, což o to, mě by to strašně lákalo. A já si myslím, že stačí, že Steve založil a tlačí s tímhle úžasným týmem, který máme na Hluboký, že tlačíme tenhle festival, a to je, si myslím, že taková ta moje troška do mlýna. Já myslím, že to stačí, víc toho nestíhám. Téma oceánu obecně nás fascinuje, ale kolikrát i děsí, protože poměrně často v médiích čteme o útocích Rolka Bílého na plavce, které většinou končí tragicky. Mě zajímá z vašeho pohledu, je těch útoků více, anebo se o nich více mluví kvůli nějaké vyšší informační propojenosti světa? Je tady něco mimořádného v tomto směru, anebo je to pouze problém, který třeba svého času neměl takové mediální pokrytí? No tak já jsem známý tím, že vždycky řeknu, že ať si kousnou a že většinou vždycky útočí na ženský a potom vždycky dostávám vždycky z různých. Tak to nechme stranou tento. Ale samozřejmě trošičku se to posunuje a je to podle mýho daný právě tím oteplováním planety, prostě změna migrace ryb, ten potravinový řetězec prostě je narušený a samozřejmě žraloci se přibližují blíž k plážím, takže občas tam hold někde někoho napadnou. Myslím si, že tím, že už řekněme tomu se ožralky, nebo točím filmy o žralocích, nebo jsem točil nějaký filmy o žralocích už 30 let, tak bych řekl, že těch útoků je trošku víc, ano, ale myslím si, že je to daný opravdu tím, že ta změna teploty v oceánech, ale nemyslím si, že je to tak, že by se teď zvedlo 15 miliard žraloků a rozhodli se sežrat všechny lidi. To určitě ne, já myslím, že v tomhle směru můžeme být v klidu, ale buďme opatrní, protože jsme v tom oceánu, v těch mořích, prostě my dovolenkáři, když to tak řeknu, jsme tam přece jenom na návštěvě, nechoďme tam večer, když už je tma, když víme, že ty predátoři prostě chodí lovit, je to jejich čas večeře. No a když tam prostě hold se někdo jde příliš daleko, tak se potom nemůže divit, že eventuálně se může něco stát, ale ta šance, to je jedna ku miliardě. Mm-hmm. Vy už jste to zmínil, váš je tady opravdu oblíbený ten podmořský svět. Točil jste tady se žraloky, s velrybami. Máte ještě nějakého mořského živočicha, o kterým byste si třeba dokázal představit natočit dokument? Mám, ale to si myslím, že budou možná dělat moje děti. Tak já miluju chobotnice třeba. Chobotnice je fenomén, to je úplně úžasný tvor. Ale i když jsem natočil 2 filmy o velrybách a několik 2 filmy o žralocích bílých a další filmy o normálních jiných, pořád se nachází další příběhy, další a další, který bych rád jako třeba udělal. Teď zrovna pracuju na velkém filmu o velrybách, mm-hmm, a je to zase z jiného pohledu, tak jenže v tom ten oceán a ten podmořský svět, to je prostě pro mě, to je takový pódium, kde se pořád něco děje. Tam. A právě proto pro vás musí být těžké vybrat si jedno téma, kterému se budete věnovat. No to je vlastně to nejtěžší. To je úplně nejtěžší najít to správný téma, ale všichni ví, že já miluju příběhy, protože bez příběhu není dobrý film. Každý film, i ten dokument musí mít nějaký svůj příběh. Je to těžký tam ty příběhy nacházet ty správné příběhy. Děkujeme, že jste pozval diváky na ty podmořské příběhy, protože festival Voda, moře, oceány jich pochopitelně bude plný. Děkujeme, že jste přišel. Steve Lichták byl naším hostem. Já děkuju za pozvání. Těch filmů tam přišlo 1200, ale diváci uvidí to nejlepší. Děkujeme. Přijďte. Hezky.